mimo církev není spásy je takové vyjádření, které často jako irituje lidi, ale já bych to přirovnal, tak jdu po mostě, ten most má zábradlí, pod námi je propast a já si řeknu, že prostě nechci být na tom mostě, že prostě já mám tak svobodu, že já půjdu jako vedle toho mostu, tak přelezu to zábradlí a špatně dopadnu. Čili Bůh nám dává nějaký prostor té spásy a tím prostorem je církev a pro ty, kdo poznají vlastně tu spásu nějak nebo Boha a nechají se pokřtít, tak tím samým se stávají členy církve a vlastně jdou jako po tom mostě, jdou tou cestou, která je bezpečná, ale je potřeba říct, že každé zábradlí nás současně chrání a současně omezuje. A kdybych chtěl to zábradlí přelézt, no tak jsem jako mimo. Je to postavení mimo hru, nebo jak to říci, jak to mají hokejisti, offside, ale zároveň teda jsem jako vlastně mimo to prostředí, kde se ty věci odehrávají. Tak není to tak, že by všichni, kdo jako nepoznali, že most je dobrý a že zábradlí je dobré, takže jako neměli nárok na tu spásu, ale je to vlastně výrok, že ti, kteří to tak poznali a přijali, tak prostě riskují tím, že projeví svou svobodu z toho utéct, že jako se dostanou i z toho efektu, který to se sebou přináší. Máme své já, ale ten vztah s Bohem je také vlastně v tom, bych řekl, v té soustavě vztahu mezi lidmi, protože člověk nemůže žít sám, prostě my k tomu nejsme stvořeni. A kdo si myslí, že to vydrží sám, tak vlastně už má jaké náhražky, tak my to umíme nahradit dneska různými technickými vymoženostmi nebo zvířaty, nebo tak, ale vlastně člověk potřebuje nějaké vztahy a máme-li mít vztah k Bohu, musí mít vztah k lidem a nejde to od sebe oddělit. Jako i to Ježíšovo přikázání miluj Boha nade vše a bližního jako sám sebe počítá s nějakým vztahovým trojúhelníkem. Bůh, bližní a já a vlastně církev to je já a ti další, to znamená my, ale je to taky vlastně prostředí, kde je Kristus přítomen. Čili je to vlastně to, kde přirozeně tu svoji víru žijeme, protože tam Krista, Boha, nacházíme nejsnadněji. Má samozřejmě svou lidskou stránku a ta může být někdy jako až nevábná, až třeba odpuzující, ale má taky vlastně tu svou stránku, řekněme, milosti nebo nadpřirozenou a to je prostě společenství, které založil Kristus a založil ho právě jako ten prostor spásy. Takže ano, někdy se může stát, že někdo prostě už to nevydrží v těch lidských konturách té církve a nějakým způsobem buď je k ní lhostejný, nebo ji nesnáší. Ale z hlediska víry, tak vlastně je ta církev, i když je plná hříšníků a je tam nesnesitelně, tak je přece jenom tam příležitost jako dojít k těm milostem a té svatosti, protože tam vždycky přítomen Kristus. Já si říkám, že když on se nepohoršil nad tím stavem církve, kterou založil, tak asi bychom úplně neměli mít to právo ani my. A myslím, že každý člověk, který má zkušenosti s pomocí zvenku, tak to pochopí. A vlastně trošku my odmítáme spásu tehdy, když si myslíme, že si jako se vším poradíme sami. A pak zjistíme, že si neporadíme a hledáme, ale vlastně to řešení někde jinde. Ale myslet si, že člověk nikoho nepotřebuje a nic nepotřebuje a poradí si sám. Jsou různá zařízení, různé instituce, která nás v tomto utvrzují, tak určitě právě ty vztahy může někdy nahradit nějaká technologie. Jakýsi nejistotu zdraví a smrti může nahradit pojištění a nějaký prostě nejistoty životní může nahradit nějaký sociální systém a tak dále. Čili dneska jako by se zdálo, že člověk
tyhle věci nepotřebuje, ale vlastně ta pospolitost je strašně důležitá. Je to stejný princip, jako když žijeme v sousedských vztazích, v rodinných vztazích, ve vztazích někde jako ve společnosti nebo ve společenství, akorát v té farnosti třeba nebo v té církvi, tak vlastně tam je navíc to, že je to vlastně určeno právě k těm věčným skutečnostem a je to ten prostor té milosti. Ježíš řekl, pojďte a uvidíte, tak v první řadě my, co v církvi reprezentujeme nebo ji žijeme, tak bychom měli mít co nabídnout. A to i z toho lidského hlediska. A teď nemyslím, že budeme dělat nějaké kejkle, abychom byli zajímaví, ale prostě žít autenticky, aby si lidé řekli, ano, ten člověk o něčem mluví, ale zároveň to taky žije. A to myslím, že přitahuje samo. A potom určitě prostě být na blízku lidem, kteří jsou v nějakých jako těžkých životních situacích a možná jako druhý lidi nezajímají, tak nás by vždycky ti lidé měli zajímat. Tak zkusit to s námi, to si myslím, že by ten, koho to zajímá, měl podniknout, ale já myslím, že to je spíš úkol pro nás, kteří v té církvi žijeme, abychom měli co nabídnout, aby to byla víra v Krista, ale taky ta docela jako příjemná lidská společnost a ochota podat pomocnou ruku. Já myslím, že arcibiskup to bude mít trochu těžší, protože komu je víc dáno, a asi mě je nějak dáno, protože ty věci promýšlím, zabývám se jimi na plný úvazek. Když už nic jiného, pohybuji se v tom prostředí, tak samozřejmě ode mě bude Pán Bůh také víc očekávat. Takže i já jsem na tom v podstatě summa summarum stejně jako kdokoliv jiný a musím žít v církvi tak, abych tomu nedělal ostudu a zároveň musím být si vědom toho, že asi sám nevystačím a že mi nevystačí ani ta funkce, ale že prostě se musím také snažit jako každý ostatní. Děkuji, že sledujete má videa, odebírejte, lajkujte, komentujte, těším se na viděnou.